člověk mi 100krát za shooting řekne, hlavně mě vyretušuj, nebo hlavně mě udělaj hubenější. Nebo... Video je ľahšie ako fotka. 1 000 000 plus v Brně 2019, to bylo na výstavišti. Říkal jsem si, já tam vlastně jakoby fotím, to je strašně dobrý pocit. Hele, pokud na tu váhu nemáš, tak s ní nedělej. Někdo z recepce prostě jakože, hej, tady se neřve. Čaute, zdravím vás pri novom dieli Backstage Talk a dnes tu vítam môjho ďalšieho hostia, ktorým je Purple Cikády. Čau. Čau. Hneď na úvod by som chcel poďakovať Brain VR za toto krásne štúdio, kde môžeme tento obsah tvoriť. Ty toto video môžeš podporiť lajkom, dole do komentu možno daj vedieť nejaký zaujímavý projekt, na ktorom pracuješ ty. Nezabudni dať odber a my poďme na nový diel. Dobre, poďme možno na začiatok a mňa zaujíma, že odkiaľ si a kde si vyrastal? Já jsem vyrůstal na Jižní Moravě a ve Znojmě, ale hodněkrát jsem se stěhoval, takže neměl jsem zase tak velký zázemí, krom toho, jak jsem se usadil v tom Znojmě. Takže tam to začalo. Tam to začalo. A mali ste, to ma celkom zaujímavé, či ste už mali v rodine nejaký foťák od detstva, lebo tak sme asi taká generácia, kedy nebolo bežné úplne mať technologické věci doma, tak jak možno dnešné děti, které jich mají? Moc ne, no. Jakože, co si pamatuju, tak jakoby babička měla jako nějakou starou Minoltu třeba vystavenou, ale nefungovala. Já jsem začínal na mobil cvakat nejprve, takže... Okay. A aký si mal první mobil? Sony Xperiu 1 a tam to bylo úplně, že jako... To jsi byl rád, že jsi to vyfotil třeba 3,5 megapixelu foťák, ještě seškrávaný, protože ho nosíš do školy, že jo. Sranda, jak tie brandy úplne zanikli, že Sony, potom bolo, že HTC, to bolo tiež dosť veľké. No. Som mal nejaké HTCčka a teraz akože vôbec nič. Všechno vymizelo. Keď sa možno vrátime k tvojim začiatkom, ja som si preskroloval tvoj Instagram a úplne prvá fotka bola Jordany s takými loptami naokolo. Vybavíš si celú tú situáciu, že keď si to išiel fotiť, ako to prebiehalo a celý možno ten deň okolo toho? Jo, protože to byl můj celkem jako oblíbený snímek. Minimálně jakoby přišel jsem na to, že první fotit boty bylo asi pro mě jako nejlepší, nejvíc kreativní, mohl jsem si tam vyzkoušet jakoby, co jsem chtěl a bez toho, aniž by mi jakoby třeba člověk nemohl říct, hele, nemůžu, nebo nic takového. A v té době jsem jako boty strašně rád měl, nosil, sbíral, což jako zůstalo furt, ale v té době to bylo takový, že můj spolužák jeden ve třídě, tak ten mě do toho zanesl, protože je přeprodával, klasika v té době. A řekl mi, hele, mám tady prostě Rookie of the Year, nechceš se nafotit, fotky půjdou ke mně na shop a ty si z toho můžeš udělat, co chceš. A já jsem chtěl něco extra, protože tenkrát to bylo jako celkem drahý boty, minimálně pro mě. A říkám, tyjo, něco vymyslím prostě a mně se strašně líbily ty staré fotky z NBA prostě. Už se to nedá tolik napodobit, protože třeba v té době, nevím, jestli víš, tak na těch basketbalových kurtech se kouřilo a tak, takže to mělo takový ten hejs svůj a to. Okay. No a já jsem to prostě akorát tahal spíš přes ten předmět a vytáhl jsem to jakoby editem a líbilo se mi jakoby ten mood, to, co jsem tam jakoby zanesl, takže to byl můj první jako fajn snímek a chystačka kolem toho bylo strašný, no, protože jsem musel strašně prosit ředitele školy, abych to mohl nafotit v té tělocvičně, protože nikde jinde jsem to neměl jakoby moc možnost nafotit a nakonec to vyšlo. A ty lopty byly teda těž zo školy, hej? Ne, to byly toho spolužáka. Jo, ti lopty. Lopty, míče. Míče, jo, to je ono. jo. Lebo ja, že niekedy často zapasím s tým, že človek aj má dobrý nápad, ale potom, že riešiť tie props všetky, akože musíš ísť tu do obchodu, zabudneš na niečo zase. Ale že bylo všechno na místě, okay, takže jsem měl úplně štěstí v tomhle. Lebo zohnať akože nejaké 4-5 rovnaké míče je musel byť. Prvý foťák si spomínal, že si fotil na mobil. Ja som si už o tebe načítal, že z prvej brigády si zarobil na prvý legit foťák. Čo to bolo? První foťák jsem měl Canon 700D. To jsem ale dostal za příplatek od mamky a
a postupně jsem si teda koupil svůj, a což byla jedničková Sonka. Ta první bezzrcadlovka, co vyšla, tak na to jsem si našetřil a právě jsem kvůli tomu ze Znojma jel tenkrát do Prahy, protože to nějaký týpek jako prodával, že už chce novej a já jsem si koupil tu jedničkou použitej a na tom jsem valil, dokud neumřela. Nice. A prečo Canon bol ešte predtým? Protože jsem upřímně nevěděl lepší. Jakoby všichni kolem to, jakoby, to byl takový popras, tenkrát to bylo fakt na tom základě, kdy bylo Nikon, Canon a nic moc jakoby nebylo lepšího, zdejšího, tak a od kamarádů jiných fotografů jsem prostě uvážel tohle. No. A to bol rok cca? 2017. 2017. Čiže to už aj fungoval nejak akože YouTube, takže si pozeral nejaké reviews a také věci? Jo. Tam jsem bral taky inspo, jakoby, co se týče třeba jako co kupovali za techniku nebo o co šlo v tomhle. A ako to máš dnes s technikou? Lebo dnes toho vychádza strašne veľa. Extrémne. A že ja som vždy taký namotivovaný, že proste pomaly každý týždeň vidím niečo, čo by som chcel, ale potom som zároveň z toho aj demotivovaný, že to nemám. Tak ako je to hodně. Já se snažím využít tu techniku na maximum, což mě přivádí k tomu, že jsem měl předtím A7 III Sonku a tam nějako umřela na dosah. Úplně jakože závěrka se prosekla sama sebou, takže tam už nešla ani moc oprava, protože se to celý jakoby vevnitř. A teďka mám A7 IV a u ní už to taky jako čeká, no, protože jak jedu k tomu ještě ty videa, jedu fakt jako skoro každý den, tak ten foťák jede fakt na doraz. Tak asi vlastně pri fotkách dostane viac zabrať foťák a celá ta mechanika toho popravdě tady tohle nevím, ale vím, že třeba jak fotím různý joby a co se týče třeba koncertu, tak tam je těch momentů fakt jako milisekundy, co já si chci zachytit, tak to prostě ten šatr znásobí, že jo, ať víš, že z těch 3 ta jedna prostě padne. Lebo však ja mám ešte A7 III, to bol tiež taký môj, že prvý už poriadny foťák, tak ten si nechávam, ale ten mám už tiež podľa mňa, že možno 10 rokov a stále funguje, že si neviem predstaviť, koľko veľa si ty musel na ňo spraviť, že ti proste umrel. Tak to je možno, dobre, to sa musím poučiť a robiť toho viac, lebo asi toho robím málo, keď mi ešte nezomrel foťák. Ako funguješ teraz? Ja viem, že v našej profesii každý deň môže vyzerať trošku nejak ináč, tak možno ako vyzerá tvoj týždeň? Máš to nejak rozdelené, že máš párkrát do týždňa nejaký job, potom edity, alebo ideš úplne, že freestyle a... V tady tomhle tomu musím mít freestyle, no. Ještě teda mám nějak ustálený a tím, že mě to jako... Já si myslel, že mě to třeba přestane bavit v nějakém, jakoby v nějaký části, protože... Někdo si řekne, že to může být repetitivní práce nebo něco takového, což už to jako práci brát musíš prostě. Ale tím, že mě to prostě baví, tak jedu jakoby furt, takže se mi říká blbě ne na jakoukoliv věc, co se týče jakoby všeho, že ten člověk si může jakoby rázem něco vymyslet a já řeknu, nějak to prostě uděláme, jo? Takže jakoby v tomhletom je to takový pro mě těžký a časově, jak bych to popsal, jakože furt prostě, jakože asi bez přestávky. Já to třeba jako z poloviny nedávám ani na socky nebo někam, protože to třeba nestíháš prostě, jakoby nevnímáš to, kolik z toho jako za ten týden udělal, ale můžeš mít i taky týden, kdy se jako kopeš do zadku, jo, a jakoby to ti jako, to je náhlý prostě. Najednou se ti sejde, že všechny ty joby máš v jeden týden, odbavíš to na začátku příštího a vlastně ten půl týden se může stát, že vlastně ti žádný booking nepadne, tak máš celkem jako čas na sebe, ale málo kdy se to teď stává. A predpokladám, že asi najviac toho máš nejak piatky, víkendy a také, lebo dosť veľa robíš eventov. A veľa vecí sa asi deje, že štvrtok, piatok, sobota. Jo, to sa mi hodně kryje. No, pondelky sú asi také mŕtve pre všetkých tých ľudí, alebo doháňajú víkendy. Jo, to většinou dospávám, protože i ty koncerty a tak někteří, co se týče jakoby hlavního programu, tak začínají po 10. hodině, končí třeba. Teďka jsem vlastně přiletěl z dovolený, pracovně, že jo, ale prostě přiletíš, já nevím, já jsem přiletěl v 8 a řekněme, musel jsem to prostě stihnout do Prahy a odfotit v 10 už interpreta prostě
abych to prostě všechno měl nalajnovaný. Ja musím povedať, že mňa brutálne na tvojej fotke baví čierna. Že proste keď vidím čiernu, akú vieš spraviť bez šumu a že tá čierna je fakt, že čierna, tak že toto je pre mňa umenie a že by to nevyzeralo tak cheap, že nevidíš, že sú iba stiahnuté tie shadows, blacks. Tak musím povedať, že pre mňa hĺbka tvojej fotky je strašne brutálna. Díky. A jakoby pomůže k tomu jakoby hodně i to, s čím jakoby třeba dělám, co se týče jakoby objektivů nebo tak, ale už je to i hodně o tom gradingu prostě. Tak jak si to vyfotíš na ten základ, tak s tím potom můžeš prostě pracovat, že jo. To je nejhlavnější věc. A keď už fotíš, už akože rátaš s tým, že OK, budem to gradovať takto, alebo celý ten obraz vidíš až reálne, keď si ho dáš do kompu a vtedy ideš nad tým rozmýšľať, že ako to budeš tweakovať. Už když jsem na tom shootingu, tak mám nějakou jakoby představu, co já tam jakoby chci udělat, protože je blbý prostě přijít na shooting, odstřelit něco, co s tím jako nevíš, co udělat a potom vlastně přijít domů a trápit se s tím ještě víc, že vlastně já už si třeba jakoby hodně věcí mi pomohlo jakoby se zkušenostma, kolik těch shootingů mám za sebou, ale co se týče toho, tak si už připravuju i shotlist a takové věci, když vím, že budu potřebovat něco tady tohle, tak vím, že to chci prostě mít, tak to radši napíšu a ten den to udělám. To je tiež vec, ktorú som sa ja musel naučiť a to je možno taká rada pre vás, že robiť si prípravu je za mňa fakt dôležité. Že určite, keď začíname, podľa mňa si to mal aj ty tak, ale však potvrď alebo vyvrať, že a ja som si to myslel, že proste prídeš na pľac a že však nejak bolo, nejak bude, že spravíme to nejak, ale potom presne sa dostaneš domov ku tomu kompu a tam zistíš, že fakt, keby som spravil toto a keby som spravil toto. Čiže mal si tiež také začiatky, že si to robil bez prípravy? 100%, jakože o tom už jsem třeba možná mluvil i minule, ale třeba jeden ze shootingů, tak jeden z mých jako prvních hlavních klipů byla ta Česká Florida, kde jsem fotil a tam to bylo jakoby, že mi prostě napsal, hele, odfotíš to, já už úplně v pohodě, jasný, ale vůbec jsem nevěděl vlastně, jakoby, jak se fotí klipy, abych řekl pravdu a šel prostě na náhodu a potom si vlastně uvědomíš, že to prostě potřebuje přípravu. Minimálně na tady tohle, aspoň vědět, co se tam bude dělat, co ty chceš zviditelnit na tom klipu a tak. No. A bol toto ten tvoj zlomový projekt? Jeden z těch projektů, kdy jsem si uvědomil, že prostě pokud chceš jakoby v té fotce nějakou kvalitu a pobrat všechno, co ty potřebuješ, aby byly spokojený obě strany, tak prostě to byl jeden z těch projektů, kdy jsem si řekl, tyjo, potřebuji na tom zamakat, ne, že si prostě přijdu a něco odcvakám. A keďže to bol taký viac freestyle, tak ako na to reagoval klient? No bylo to takový, že mi přišla zpráva něco ve smyslu, no máme tu problém, je toho málo a já že tak jo, no. Tak jsem začal lustrovat v SD kartě, jestli tam náhodou ještě něco nevytáhnu. Jsem tenkrát jel ve vlaku, si pamatuju, a zpracovával jsem to a říkám, tyjo, jo, ještě tady vytáhnu třeba 1/3 a oni, no tak aspoň, že tak. No, takže. A čo bolo poučenie z toho, že začal si sledovať, alebo teda ako si sa dovzdelal po tomto faili, vieš, že prišiel si na to, že OK, toto nebolo to pravé, nejak som failol a čo ďalej? Já jsem se hlavně zaměřil na to prostě, abych se vždycky perfektně zeptal na to, co je prostě potřeba. Jo. Nejprve jakoby potřebuješ komunikovat s tím klientem, to bylo asi to, čeho jsem se jako nejvíc bál, že když už mě tenkrát někdo vzal na job, já jsem byl extrémně rád a byl jsem strašně jakoby, že jo, entuziastický, ale vůči tomu jsem vlastně potom zapomněl, že jsem nekomunikoval s ním, co je potřeba, protože jsem byl natěšený z toho, že jdu něco fotit, že jo, klasika. Dobre, poďme možno trošku k tvojim projektom, ktoré aspoň mne sa páčilo najviac. Určite za mňa to je Esquire, ktorý si fotil. A veľmi vás toho zaujíma backstage. Keďže toto je backstage talk, tak poďme k tomu, že ako to celé prebieha. Prídeš na job a oni už majú prednastavené nejaké kreatívy, ktoré ty už iba technicky odfotíš, alebo ako prebiehal celý tento... Esquire mě taky hodně bavil, bo z toho mělo taky vyjít video, ale já se k tomu nikdy nedohrabu prostě. Snažím se teď kopat i do toho, aby mě šlo vidět, jak to vlastně dělám, ale je to jenom uložený na disku a svět to asi nikdy neuvidí. Ale co se týče toho, ne, to bylo to strašně
Probíhalo to v podstatě jako moje normální eventovka, ale spíš v tom, že jsem si strašně užíval tam to, jakoby můžeš nafotit jakkoliv, podle sebe. Musíš podchytit nějaký body, které jsou prostě v té době důležitý, ale z toho jako vzniklo fakt jako super, protože i to prostředí, ty lidi, bylo to fakt jako, sedlo mi to a doufám, že zase někdy něco takového. A fotilo se to v jeden den, všetky lokačky? Jo. To bylo vlastně, nejprve jsme byli v hotelu, to bylo ve hotelu Sprague na Václaváku a tam to bylo ve spodních prostorech a tam to bylo fakt pěkný, protože to mají udělaný fakt jako do takového toho dobrýho stylu, markantního, no. Prostě barman a takové věci. No a celý to prostě jako zapadlo prostě i krásně barevně. To mě jako na tom strašně bavilo, že jak už to bylo designovaný ty prostory, tak to hodně pomohlo s tím, jak jsem si potom chtěl pohrát s tím editem potom. A to bylo vlastně ročník 2024. Jo, to bylo minulý rok v listopadu a co se týče toho, tak to byl vlastně poslední event, co byl, co se týče Esquire. Tam bol vlastne Lišak, čo je tiež náš kamoš a tej sme veľmi akože hlasovali všetci. Zdravíme Shreddit. A išli sme bomby, ale nevyšlo to. No. Aj neviem, kto to vlastne vyhral potom. Tyjo, Rouchy. No, lebo keď to nevyhral on, tak som si povedal, že no, fuck it, akože. Ďalší tvoj taký výrazný projekt, aspoň teda za mňa určite Edict. Tak ako si sa dostal k tomu a vlastne celé to je dosť taká jízda, celý tento event, tak ako je to náročné pre teba fyzicky a možná i psychicky sa potom z toho rozpamätať? Já naštěstí tam aspoň nejsem třeba na ty přípravy, co se týče toho, protože to trvá jako strašně dlouho. Ty lidi do toho dávají extrémně práce, jsou tam ještě den, dva předtím prostě a makají od rána do večera, dokud se ten event nestane. Takže tady z tohohle jsem vlastně jakoby ochuzený, ale co se týče toho samotného eventu, tak to většinou kryju jako celý, pokud to stíhám. A je to pecka, no, protože mě strašně baví ta energie z toho eventu. Jakoby si myslím, že Nobody je jeden z těch lidí, který dokáže poznést tu atmosféru a vyždímat z toho v ten moment prostě nejvíc. A já jakoby DJ, co se týče jako takhle, ho poslouchám extrémně dlouho. Má jako jeden z mých oblíbených projektů je J1 Again, co dropli, jaký je to rok? To už bude taky pár let zpátky, ale extrémně mě to bavilo, že vlastně ze starých songů vytáhnou novou věc, jo. A to je, proč mě ten event jakoby vlastně bavil. A co se týče toho, není to lehký, řekněme, protože někdy musíš hlavně podchytit i ty sponzory. A ty sponzory v tu chvíli, řekněme, tam byl třeba i Jäger, a teď to byla Absolutka a ty potřebuješ zachytit ty lidi jakoby s tím produktem, ať prostě ten sponzor je spokojený, klient taky a někdy si musíš dostat do situace, kdy ty lidi jakoby čekáš, až se napijou a já ty fotky chci jakoby přirozený, nechci jim jako říkat, hele, tady se postav, i když to někdy musíš, tak hele, tady se postav a napij se, tak čekám, až se někdo prostě jakoby bude schylovat k tomu pití nebo tak a půjdu kolem a cvaknu jim to a jdu dál, no, takže. A stáva sa ti na tých parties, že to ľudia berú tak, že už všetci sú pod nejakým vplyvom a že poď odfot nás a toto. A klasika, to se stává furt, vždycky. To stačí jenom projít kolem těch lidí, oni vidí jako vlastně foťák a hnedka mi klopou na rameno, hej, odfoť nás, mě to jako nevadí, ale v té chvíli jsem tam spíš jakoby, co se týče celého eventu a jednotlivky, jakoby takhle, třeba 1, 2, tak jako jo, párkrát to za event uděláš, ale potom si vlastně třeba si na to ani nespomeneš, protože ten člověk se ti třeba neozve nebo tak. Takže. A stalo sa ti, že si na tej party zachytil niečo, čo nemalo byť zachytené? Keď sú to, nie? Stává se, jo, ale to jsou prostě věci. Člověk si užívá, takhle bych to asi definoval. Ďalej, čomu sa venuješ, sú aj také backstage z iných projektov, ako bol napríklad C Poperte alebo DRC Rally, Derby, neviem, ako sa to správne volá.
Tak ako to prebieha tam? Lebo tam je to akože dosť všetko už nalajnované, že kedy sa čo ide točiť. Hlavne to DRC asi bolo dosť crazy, že ešte tie autá a všetko, že strašný freestyle. Ale tie fotky, ktoré z toho vznikli, boli veľmi pekné a cool. Hej, tam som videl Separa, Refuho a ešte nieko. Tak to máš akože fakt, že sú to také momentky, alebo si tam vieš nájsť ty čas sám pre seba, že si to vieš trošku prispôsobiť? Většinou jsou to momentky. Málo kdy si jako řekneš, hele, pojď se mi postavit takhle, ale jde to, jo, jako záleží, jak to ten člověk prostě v tu chvíli vidí, jestli máš prostě, mně stačí 15-30 sekund s tím člověkem, jo, ať vím, že mám ten snímek, který potřebuji v tu chvíli, ale třeba ten Separ, tak si pamatuju, to bylo z minulého ročníku ještě k tomu a tam to bylo, prostě si jenom u auta nandával helmu a já vždycky jenom řeknu, koukni se na mě a ten člověk jenom jakoby zareaguje a už tam je ta emoce, kterou já potřebuju a tam ty snímky jakoby taky šly celkem samo, až na ten prach, no. To je jako, prach byl jako nesmysl, to bylo šílený, no. Foťák ti poďakoval, prežil? No jo, přežil, ale foukal jsem dost dlouho, protože to prostě slyšíš, že jo, zmáčneš a ne. Chrastítko. A že na tých shootingoch, keď si napríklad na takom derby a tak sa ti stáva, že už ťa tí umelci aj poznajú a rešpektujú ťa, alebo stávalo sa ti teda možno predtým, že keď si chcel nejakú fotku a niekto proste akože ťa odhrkol, že proste, že čo chceš, že my tu robíme niečo iné. A tak já to chápu, jakoby ono i ten, jakoby řekněme, vzhled nebo respektive ta věková kategorie, tak je mi jasný, že člověk, řekněme rapper nějaký, který mu je prostě 30 a vejš, tak a přijde za ním prostě 18letý fotograf, hele, chtěl bych něco tady, jako blbě se na to prostě reaguje, takže v tady tomhle ohledu já jako plně chápu ty lidi, co se týče toho jednání, ale jsou někdy situace, kdy jako na tebe ten člověk jako vyhrkne jinak, než čekáš a vlastně musíš počkat, dokud je ta správná chvíle. A v predchádzajúcom rozhovore si povedal, že taký tvoj dream projekt by bolo nafotiť niečo s Rytmusom a to bolo ešte predtým, než si fotil s Rytmusom, lebo máš s Rytmusom akože nafotený jeho event nejaký. Jo, čiže... To si myslím, že bylo ještě předtím, než jsem Rytmusovi fotil O2 Arenu. Měl svůj, řekněme, jeden z těch posledních jakoby největších koncertů, kdy vyprodal za sebou, řekněme, O2čko párkrát, co se týče Kontrafakt, nebo teďka to byl on sám právě minulý rok a to jsem mu fotil já, no. Takže to bylo fajn, no. Celkom vtipné mi prišlo, ako si fotil teraz maraton. Si pri tom musel behať. Odbehol si fakt celý maraton? Ne, celý ne, to bych asi umřel, ale odběhl jsem si přes nějakých 12 kilometrů. Já jsem měl Apple Watche a trackoval jsem si vlastně, co jsem všechno naběhal. Měl jsem tam jako, normálně jsem tam měl 18 000 kroků, ale vzdálenost uběhlá byla 12,3 třeba a bylo to rozdělený do sekcí, že jo. Tam jakoby jsem fotil ten maraton pro Davidalu a jedna z těch částí bylo si jako dobře naplánovat, kde ho odchytit na jaký lokaci, protože ty lokace většinou jako kryly, takže když jsem si dobře naplánoval, který roh on bude běhat, tak jsem ho v tu chvíli mohl zachytit v podstatě 2krát za sebou a měl jsem tak jakoby větší možnost mít ten snímek, co jsem chtěl, no. Ale naběhal jsem se. A ty cvičíš a bežně robíš aj kardio, že chodíš na páse alebo něco? Kvůli Davidovi jsem musel začít dělat jako solidně kardio, protože s ním to jako nejde, no. To bylo fajn, no. Ale nevadí mi to. Asi začnu běhat taky, no. Třeba příští rok maraton. A to si fotil na kompakt, keď jsem viděl, či to si... Fotil jsem to na oboje. To byla největší fan. Já jsem vlastně... proč mám tak dobrý ramena je kvůli tomu, že jsem musel furt jako foťákem jet takhle a ještě k tomu na foťáku, že jo, upevněnej blesk, měl jsem tam 5 tříců, ten setup jako není lehký, když to potom jako držíš takhle a běžíš ještě s tím člověkem. Stíhat Davidovo tempo bylo taky celkem jako fresh, no, takže všechno se vším a potom jsem tam měl jednorázovku, kde jsem jako cvakal, to mě teďka hodně baví. A... To je možno niečo, čo si ľudia často neuvedomujú, že fotiť a točiť je tiež akože celkom fyzicky náročné. Jo, keď prídeš po celom dni fotenia a točenia, tak ty kokos akože spodný chrbát a všetko, tak to je ramena, stuhnuté trapezy, všetko prostě. To je takový to, že jsi zatlej v té pozici, protože snažíš se nějaký styl snímek nebo něco takového a už to cítíš, že jsi zatlej furt.
Takže to si hodně lidí neuvědomuje. A cvičil si skôr ako fotil, alebo skôr si fotil a potom cvičil? Skôr jsem fotil. Okay. Jo. Začalo to, nevím, 3-4 roky zpátky, mě to začalo bavit, protože jsem se chtěl dát dokupy a najednou z toho je jako koníček, který jako nejde potom jako vyloučit ze života, že jo? Krom nemoci, že jo? Už iba tam niečo nasypať a... nejsem hrončok. On ti tiež teraz písal, ne, že na najbližšie závody ťa berie. Jo. Čakáme já jenom cool čekám, kdy tady tohle duo bude, no, takže brzy. No, kulturisti v diete sú najväčší pain. To jo, no. Si fotil, alebo točil, alebo robil s někým? Jakože už co se týče nejenom krom jako Davida a tak jsem fotil jako hodně sportovců. Fotil jsem Davida Klímka, to je vicemistr jako České republice v kalistenice a takové věci. A tam to jako taky, jo. Tam je příprava i na shooting, co se týče pár dní dopředu, tak taky nepije vodu, aby bylo co nejvíc jako vypadalo vyschlé, řekněme, nejvíc vyrýsovaně. A potom nemůže ani na ten den udělat tolik cviků, co se týče fotek, aby jsme měli, protože to jako bolí, víš co. Takže tady tohle všechno s tímhle jsem obeznámený, jak ten sportovec v tu chvíli musí se sebou pracovat, protože je důležitý vědět, co ten člověk v té jako chvíli může, abych ho nehnal do něčeho, co mu může ublížit. Pre mňa je zvláštne, ako oni, že úplne klesnú na energii, že extrémne, keď s nimi chceš niečo robiť, tak to máš, že keď deň má 24 hodín, tak reálne s nimi môžeš robiť tak hodinu. A už 2-3 to je akože už veľmi dobré. Ale to už počítám, akože žijou vôbec. Jako, no. Potom je to odpadný. No. Mne sa stalo už veľakrát, že typek zaspal proste. Jo? Ne, že chvíľu sme kecali, že dobré, dáme si pauzu 5 minút, sedí v kresle a jo. Jsem fotil tenkrát asi před pár rokama závody v Kutný Hoře, co se týče bodybuildingu a tam to bylo, jsem fotil jednoho borce na závody a přišel za mnou a nafotíme to až za hodinu, já si jdu schrupnout a fakt reálně vedle si lehl do pokoje a slyším, jak řve už. Jo, takže to je prostě rychlost, no. Fotka versus video. Ty si teraz začal trošku viac sa venovať videu. Stále sa ale považuješ primárne za fotografa? Jako jo, 100%. No, jakože já nechci o sobě říkat potom, že jsem třeba videograf a tak, ale vím, že chci vědět, že jakoby zvládnu poměrně všechno. Mě baví na tom, že je to zase trošku něco jiného a můžu se o tom učit. To je, že jako myslím si, že v téhle kreativní sféře není jako ani ve fotce, ani ve videu, kde si můžeš říct, jo, vím všechno. Nejde to prostě. Jako vždycky tě něco může překvapit, řekněme, gafer ti může udělat jiný způsob nasvětlení a tak a ty už si zase můžeš objevovat jakoby víc, no. Takže tady tohle mě začalo bavit. A ktorým smerom vo videu sa chceš nejak smerovať? Také viac reklamné veci a... Taky jakoby těžký říct, ale už jsem i natáčel svatbu, už jsem natáčel i komerční věci. Teďka točím takový ty malý kreativní reklamy. Teďka jako poslední dobou reelská hlavně, ale jako kreativně, aby to vypadalo dobře, živě, tak tam se teďka vyřádím. Poďme ešte späť ku svadbám. Toto je... No. Za mňa nočná mora. Ako to máš ty? Jo. Jako 100%. Stačilo mi to jako takhle jednou. Svatbu si radši odfotím, protože vím, že v tom videu je to takový mnohem větší zodpovědnost, že vlastně tam ti stačí vteřina a ten moment, pokud nemáš. Naštěstí se to nestalo, takže... Ja som točil len 2 svadby. Aj to akože známym, že ma poprosili. Tak som si povedal, že OK, tak idem to skúsim, když som to netočil, sú to známi v pohode. Najväčšia chyba v živote. Najprv som sa s nimi dohodol, že dobre, že spravím to, ale proste bude to len taký 5-minútový klip, proste ja nejak nemám svoj cieľ, že budem robiť svadby, čiže spravím len niečo cool, rýchle, vy budete mať spomienku, je to fajn, hej, v pohode. Prišli sme tam a zrazu pred obradom, že počuj, prosím ťa, nemohol by si natočiť celú ceremoniu, čo neviem, asi hodinu a pol, alebo 2, vieš, a ja proste ready s jedným foťákom, že proste si len robím nejaké, že ilustráky, B-rolls nejaké. A zrazu, našťastie som mal akože v aute druhý foťák, potom som ten foťák zobral, dal som ho na statív, ale nebol som ready vôbec točiť zvuk, lebo akože mal to byť len čisto, že klip a to jedno áno, by som ešte zachytil, ale nie, že akože celý obrad, čo hovorí ten
kňaz a všetci naokolo, to bolo crazy. Potom som ešte si pamätám dodnes, za to zhorím v pekle, že som, ale neverím na to, takže mi to jedno, ale že som položil statiu s foťakom na nejaké sveté miesto, čo ja som nevedel, lebo fakt, že nechodím do kostola, vôbec netuším. A to mi prišlo, že OK, to bude dobrá kompozícia, tak tam som si proste postavil statiu, foťak a zrazu vyšiel ten otec presne, padre, a on že úplne akože skoro porazilo. A on že tu kde ste položili, a že neviem, že tu mi to sedelo najlepšie. Samlouvám. Svatby sú peklo. No ale svatba byl můj jakoby, řekněme, první jakoby projekt, co se týče, jeden kamarád mě tenkrát uchytil pod křídla, když jsem se snažil jako ve fotce, a to jsem měl to 700D Canon, a on mi řekl, hele, já mám za měsíc svatbu, jestli chceš, tak to můžeš natočit. A já že úplně, tyjo, jako vždycky, já jsem vždycky neříkal ne, takže jsem řekl, jo, dobře, natočím ti svatbu. Ještě, že tam byl jakoby další člověk, který to jako bral jako, že jo, roční zkušenosti a tak, a já jsem si řekl, proč ne. No a v první třetině svatby mi došlo, že nemám rychle zápisovou kartu, že jo, na videa. Ten Canon jsem hodil do Full HD na 60 fps, takže ta karta nestíhala vůbec, tak to byl můj první fail na tom. No a tím, jak jsem natáčel na tu kartu celý den, tak mi při konečném tanci, co se týče toho, jak už mají po obřadu, po obědě a tak mi karta umřela. Jo, takže celá ta svatba byla úplně přepsaná, všechny ty soubory blikala fialová, že jo, protože ta karta byla poškozená. A už bylo jenom na čase takový to, že já jsem to nevěděl, protože já nevím, před 8 rokama jsem se nedíval na to, jestli mám všechno dobrý, nelistuješ v tom a tak. A najednou přijdu domů, že to chci jakoby udělat, a najednou všechny ty soubory prostě fialový, modrý, přepsaný, černý, některý chyběly prostě, že jo, ta karta byla úplně v high. A moje jediná věc byla jakože volat tomu kamarádovi, já mám takový problém, já tu svatbu nemám. A on, jak jako nemáš prostě. A to bylo asi nejtěžší vysvětlování hned na začátku, co jsem se snažil prorazit skrz kameru, vysvětlit člověku, že mi umřela karta se souborama. To bylo hodně špatný, takže... Ale tak bral to asi v pohodě. On to bral v pohodě, jako mi navíc nedostal jsem zaplaceno, bylo to čistě jako kamarádský, ale řekl jsem si, tyjo, zvládnu to. Jako vždycky jsem všechno zvládl, tak zvládnu i tohle a... Ale zase to mohlo být nějaké akože moodové video celé tak do fialovej si to jo, že mohl jsem si z toho udělat jiný grading třeba. Na všetko sa snažíš hovoriť áno, ale je niečo, na čo si fakt povedal nie. A teraz nemyslím, že len v rámci času, že si nemal čas, ale možno nemusíš hovoriť názov klienta, keď nechceš prezradiť, ale či vôbec niečo také bolo, že si povedal, že fú, toto fakt nebudem robiť. 100% bylo pár jobů, který jsem jakoby odmítnul, i co se týče značky, protože jsem neměl rád, s kým ta značka jako v předchozích pracích jako dělala. A jako nejsem vybíravý, co se týče jako tady tohle, ale stalo se mi i to, že jsem vzal jednoho klienta, dostal jsem za to zaplaceno a najednou mi druhý klient volá, hele, já už s tebou na tomhle základě dělat nechci. A že jakoby v čem je problém? A on mi říká jako prostě, že si dovoluju prostě fotit jinýho člověka, tady tohle, oni se nemají rádi, tak proč to jako děláš? A už jsem byl odříznutý vlastně od 2 klientů, že jo? Vlastně, protože ten jeden, to byla jednorázovka a ten druhý mi vlastně šatnul jenom kvůli tady tomuhle. Tak si říkám, tyjo, já jsem vlastně jenom ale fotograf. Jakoby já nemůžu být šikanovaný za to, že se někdo nemá rád, ale v téhle době to takhle prostě chodí na ty vztahy strašně moc, že si teď musím vlastně dávat i pozor, s kým já co dělám. Že? Crazy. A hlavně odkiaľ to máš ty vedieť, že jo, oni majú spolu nejaký problém. Tie projekty sme rozobrali, ako si možno vyberáš tie projekty, lebo predpokladám, že teraz už práca chodí viac za tebou, ako ty za prácou. Už to tak je, za co jsem strašně vděčný, protože si konečně člověk může jakoby říct, že nemusí vypisovat strašně moc. Já neměl rád se jakoby nutit, ale při tady tomhle to byla jakoby potřeba ukázat těm lidem, že hele, jsem tady, pojďme něco zkusit, takže teďka už to za stolik dělat nemusím.
ale furt je to v takovém tom bodě, že když prostě něco chci, tak si o to stejně musí člověk napsat, že jo. A teraz pomerovo, keby si to mal percentuálne zhodnotiť, tak aké projekty robíš najviac? Stále sú to tie koncerty a eventy? Už ne. Snažím se to právě trochu diverzifikovat, abych dokázal nafotit, natočit jakoby všechno a potom postupem času si prostě vyberou, na co se budu centralizovat a co budu dělat jakoby hlavním, ale nechci právě zůstat v tom, že umím nafotit jenom koncerty a eventy. To je za mě jakoby chyba neskoušet něco jiného a nevědět, že třeba nevím, jiný fotograf může fotit koncerty hůř a říkat si, proč mi tak nejde, a potom zajde do studia a zajebe takovou bombu, kterou já prostě nenafotím. Jako může to tak být prostě a proto je škoda neskoušet jiné věci, že jo. A čo máš radšej? Teraz to si dobre nadhodil, že štúdio, alebo také, že... Momentky. Já jsem přezdívaný ministr momentek, takzvaně, takže je potřeba ty svoje klady prostě dávat na stůl a tady tohle mě jakoby baví nejvíc. Prostě mně přijde, že já minimálně jakoby jsem jeden z těch lidí, který ten moment vidí a baví mě to, tak to je to, co já zachytím, že jo, momentky. A minule sme to tu so Slovím rozoberali, že fotka je ťažšia ako video. Myslíš si, že to tak je? Po tom, co zkouším to video, tak si vlastně říkám, že fotka může být i těžší, protože že video je jedno z 60 snímků a tam jako trochu zakraješ ty chyby, co se týče jako toho, víc to naedituješ, nastříháš to jinak trošičku. Dá se to jako zakrýt, když potřebuješ něco extrémního, ale ta fotka, máš prostě tu fotku a tak to prostě je a potom s tím musíš pracovat, že jo. Takže je těžký, nemůžeš navíc při koncertu nemůžeš říct, hele, já si to potřebuji nafotit ještě jednou prostě, nebo něco takového, jo. A co se týče videa, to taky jakoby nejde, ale nastříháš si to jinak a může to působit jako tak, jak chceš furt, ale u té fotky to tak prostě je, takže obě věci jsou těžký, jako neříkám, jako cokoliv, co se týče foťáku, je za mě jakoby celkem relativně těžká věc, i když se to tahle doba snaží strašně zjednodušit, ale pokud chceš jako udělat dobrý materiál, tak je to furt za mě těžká věc, protože teď se to navíc množí, že jo, teď si může koupit foťák jakoby v podstatě každej, předtím to tak nebylo za mě. A teďka můžeš dělat materiály i s entry level sonkou prostě, Canonem, cokoliv. Takže chápu jakoby lidi, kam tím míříte. Ale myslím si, že pokud chceš furt udělat nějakou dobrou věc, tak je to prostě těžký. Ako mne to príde, že proste tak, jak to aj ty hovoríš, že vo videu vieš toho viacej skryť. Že proste stačí, že použiješ cool pesničku, už to má úplne iný mood celé to video. Jo. A už tam úplne len tou pesničkou zakrieš kopec iných chýb, lebo zrazu proste ľudia majú nejaký vibe a už to má úplne inú emóciu. Čiže video je ľahšie ako fotka. Nebudem sa dohadovať radšej. Predpokladám, že klienti, ktorí idú za tebou, už vedia, čo od teba čakať, nie? Alebo stále nejak sa ťa snažia presvedčiť do niečoho, čo oni chcú, aj keď to je, povedzme, že úplne mimo nejakého tvojho vizuálneho podpisu? Ten vizuální podpis je fakt dobrá myšlenka. Mně přijde, že hodně lidí teďka chátrá v tom, že neví jakoby vlastně, co chcou. Oni mají nějakou představu, ale třeba přijdou i za špatným člověkem. Třeba přijdou za mnou, chtějí nějakou věc, kterou jakože OK, já to vizualizuju, ale řekněme, že oni nemají tu finální představu, takže prostě je potom vlastně i na mě to jako stvárnit a když si jim to nelíbí, tak to je vlastně, to není jakoby přímo moje chyba, řekněme, a je to kvůli tomu, že mi nedali perfektní popis toho, co oni potom budou chtít, takže někdy za mnou chodí prostě lidi a vlastně nevědějí, co chtějí a já jim říkám, OK, tak mi řekni nějakou představu a to řeknou a říkám, že to je strašně obecný a oni, no tak víc mi ale k tomu neřeknou, takže už se mi stává spíš na těch shootingách, že já si vlastně musím všechno domýšlet, řekněme. Fotím eventovku pro jednoho klienta teďka a brief je někdy i tak jako ale našponovaný, že prostě pokud se z toho vychýlíš, tak seš prostě v háji, že jo. Jakoby jsou buď a nebo prostě jsou našponované věci úplně, že tady tohle musíš pokrýt 100%, nebo potom
na fotě event. A posíláš jim povedzme nějaké moodboardy, že keď ti nevie klient prostě povedať, tak možno to je nějaký... Na to jsem se taky naučil, to je taky dobrá věc, si připravit vlastně tenhle shooting tímhle způsobem, minimálně pro toho klienta, aby věděl, co se bude dělat a tak. A třeba jsem fotil na začátku roku jednoho DJ, Leduje, a tam jsem se musel jakoby říct, co se vlastně k němu hodí, co chcem nějak tak splnit, protože on potřeboval podklady pro zviditelnění svého nového jména a bylo fajn udělat nějaký jako zásadně pěkný studiovky, aby to se dělo i do grafik, který bude on mít jakoby, a potom co bude sedět na jeho profil k jeho nový image, takže tam to byla jako dobrá ukázka pro mě, že kdybych si to nepřipravil, tak vlastně nevíme, co fotíme. Že? Stalo sa ti už aj napríklad, že aj napriek tomu, že ste mali celú dohodu, moodboard a všetko, aj tak to ten klient stále vracal, že prostě nebol... Jo, nebo nevracel, ale psal, že to je málo. Že říkám, OK, ale tohle je všechno sepsaný, detailně stanovený a furt mi vlastně bylo řečený, že si nevíme pod tím, co představujete. Říkám, OK, zkusme se na to vyspat, uvidíme, co zítra, a ono fakt stačí prostě se na to kouknout třeba i za hodinu a ten člověk to z toho může jako vyčíst úplně jinak, že jo, to bylo jako... A podpisuješ zmluvy? Robíš si zmluvy s klientem? Snažím se ne, jakoby pokud to někdo vyžaduje, třeba nemám představu upřímně, já jsem snad podepsal 3-4 papíry za celou moji jako... Ale či skôr sám kvôli sebe, vieš, že či sa nechceš ty nějak chránit, alebo zatiaľ si prostě našťastie nemal takovou zkušenost, že... Měl jsem zkušenosti. Taky jsem měl zkušenosti, kdy mi lidi neplatili, nebo co se týče tady tohle, že jsem mu snažil trošku jako začali se klepat, když šlo na tady tohle, ale co naděláš, prostě jakoby komplikovat těma smlouvama mi přijde prostě další papírování, o který se musíš prostě starat, a pokud OK, děláš prostě s člověkem, kterýmu věříš, tak to prostě nechej krát na té korespondenci, co se týče správný, a nekomplikuj dalšíma věcma. Ako si možno pretlačaš u klientov to, že niekedy ten človek na seba pozrie na tej fotke a nie je spokojný sám so sebou, lebo vidí nejakú hlúposť, ktorú bežný človek aj nevidí. Tak ako toto pretlačaš u klientov? Já se snažím jim dávat před a po, protože už jsem se naučil i na tom, že člověk mi 100krát za shooting řekne, hlavně mě vyretušuj, nebo hlavně mě udělaj hubenější, nebo tady tyhle ty věci. A já jim vždycky dám třeba před a po, jak vypadaly, potom retuši a před, a jestli ještě co potřebuji vypíchnout nebo upravit, a tím vlastně jakoby ten člověk se utvrdí, hele, jo, on se snažil dost, takhle jsem asi spokojený. A nerobíš také, že na tu fotku před mu přidáš kila, přidáš mu vyrážky a všetko, že... Já roztáhnu, úplně expanduju. Že pozri, kamoci, si bol strašne tlustý, prostě vyrážky zlá. Tady jsi měl 150 kg, tady máš 120, dobrý. Ne. Čo AI? Aký máš názor na AI a úpravu fotiek? Hodně lidí, jak to teďka jakoby začíná jako se hodně rozšiřovat mezi lidi, tak mi hodně lidí jakoby vlastně třeba se nevím, jakoby mám lidi, který mi nepřejou, tak se mi i vysmějou, že vlastně hele, fotka se nikne, víš co, jako teďka si generuju vlastní obrázky a produktovky a tě vlastně už ani nepotřebuju. A já říkám, to je všechno super, ale prostě pokud potřebuješ mít furt, jakoby nemáš nějaký jako dropshipping a máš český produkt, tak ty lifestyleové fotky jakoby ze mě nikdy nevymizí. Jako co se týče toho, zatím nedokáže to AI stvárnit osobu, kterou ty chceš. Řekněme, já nevím, Johnny Depp drží tenhle produkt. OK, asi to tak nějak jakoby dokáže, ale zkus nějakou méně známou osobnost a už se to v tom bude topit, jo, a v tom to je, že vlastně jakoby za mě furt každý dokáže rozeznat, co je AI fotka a co ne. A pokud máš i nějaký markantnější podpis v té fotce, tak si myslím, že to AI natolik jako nevypiluje. Jakože zkoušel jsem si to na těch svých botách, co jsem dělával, a tam to nevypadá tak, jak to fotím já, takže... Ono hlavne podľa mňa to bude tiež také, ako keď máš obraz a tiež keď prišli počítača a Adobe Illustrator a neviem čo, tak tiež v podstate teraz každý môže čo spraviť, ale aj tak obrazy nevymizli ani maliari, ani možno len stupne práve, že naša cena, keď budeme dobrí. Snad.
No, ja čo som si všimol napríklad v rámci toho AI, tak to vôbec nevie robiť dobré texty. Že keď máš síce nejaký produkt, napríklad mal by si, možno Coca-Colu by ešte vedel, lebo je veľa podkladov na nete, ale kebyže napríklad toto tričko, ktoré máš na sebe, tak úplne by zdeformoval celý ten text, že na tie produktovky síce ono to pekne vyzerá na TikToku, že všetky tie softvery aj sú plno účty, ktoré si zakladajú na tom, že učia ľudí robiť AI, ale ukazujú len veľmi špecifické príklady a reálne, keď to ideš potom použiť, tak je to zatiaľ nepoužiteľné. Jo, souhlasím. Spíš jako se mi hodněkrát stává, že potřebuji i ten generative AI jako erase prostě, tak si potřebuji něco vymazat a furt mi přijde, že to není tak perfektní prostě, jakoby tak, jak jsem si představoval, že to bude super, tak to ještě prostě není na těch 100%, co já na té fotce vidím, takže to stejně retouchnu prostě sám, protože někdy ti to i jako přidá nějakou věc, ty chceš vymazat člověka a on ti dá jinýho člověka, protože nechápe, jestli to chceš jako vymazat nebo předělat a to už ti zpomaluje tu workflow ještě, takže to prostě radši uděláš manuálně. Za mě to ještě potřebuje chvilku, no ale roste to strašně rychle, to neříkám, že ne. Ja som skôr za tú myšlienku, že nám to zjednoduší prácu a pomôže, ale nie za tú myšlienku, že by nás to nahradilo, vieš, že... Minimálně tady tohle ne, jakoby nedokážu si představit natočit třeba Mission Impossible v AI, jo, to jako... Akože super na tej AI je podľa mňa príklad toho, že napríklad čo implementoval Lightroom, že vie rozoznačuje tvár, že nemusíš to ty maskovať akože úplne. To je super, to je super príklad masky, toho, že... Třeba subjekt vybrat, tak to si pamatuju třeba před 5 rokama jsem to kreslil manuálně štětcem, ještě ty okraje, tak se ti tvořila, nevím, jestli si pamatuješ, tvořila taková maska kolem toho subjektu, takže když si potřeba vytáhnout třeba shadows, tak vytahoval i ty kraje a nevypadalo to prostě dobře. Teďka ty masky jsou aspoň jakoby v tomhletom mnohem lepší, vypadá to líp, no. A bolo celkom zaujímavé vidieť, že dobrých tvorcov robili presne aj takéto detaily, že a dnes už to trošku, že vedia očítovať aj tí menej lepší tvorcovia práve vďaka tomu, že mne sa veľakrát stalo, že sme niečo robili v tíme a teraz, že chala niečo dozdal, ale ja som to tam proste videl presne tie kraje a to, jak to bolo orezané a presne, že kámo, že nie je to dobré, že sprav to ešte raz, prerob to a nechápali tomu. Ale zase je možno dobré, že my sme si týmito procesami prešli, pretože ťa to veľa naučí, že teraz keby všetko toto padlo, tak my stále vieme, ako to spraviť, ale to sa mi stáva často napríklad, že keď hľadám nejakých nových ľudí do týmu a tak ďalej, tak veľakrát vidím, že proste použijú len nejaký CapCut na video a také, a ono to vyzerá síce cool, ale mne proste vadí, že nevedia ten proces toho, že potom reálne, keď ten efekt nesadne, lebo si to trošku natočil ináč a to AI nevie, čo má spraviť a máš ho zreplikovať, tak to nevieš spraviť, lebo nechápeš ten proces, ktorý sa dial predtým. No. Jako hodně třeba i pár klientů se mi stalo, že mi poslali věc z Instagramu, nějaký reelsko a připsali k tomu, dokážem to napodobit a bylo to prostě vystříhaný CapCut video prostě z nejvíc jako dechberoucíma efektama, který ti jako bodaj do očí a to prostě s kamerou neuděláš. Jakože přetvořit to v kameře, potom, že jo, to máš třeba After Effects, potom jako Blender, jestli si chceš v tom jako fakt jako vyžrat. Takže to je něco úplně jiného. Jakoby ten CapCut na ten mobil, OK, ti tvůrci z toho dokážou jako tvořit v pohodě věci, ale furt ta kamera je za mě jako kamera a mně se furt líbí ten cinematický look, takže tady z tohohle to prostě nejde. A čo ťa baví napríklad teraz na tom videu viac, že short form formát, ktorý akože vie nabrať extrémny hype veľmi rýchlo, alebo by ťa bavilo robiť aj nejaké dlhšie formáty, napríklad, že keby si mal spraviť nejaký dokument alebo niečo také? Chtěl bych rozhodně něco vyzkoušet, mně nejde, upřímně, já nejsem člověk, který jakoby baštěl z čísel a tyjo, mám 3,5 milionu na videu, jo, super. Jako je to super ohodnocení vůči tomu, že ten člověk jakoby bude jevit zájem vůči tvojí tvorbě, ale neudává to, jestli je to fakt jako dobrý ze mě. Ale spíš bych si chtěl, jsem fotil nedávno film, asi před půl rokem, a tam mě hodně bavilo, že ten film má prostě jakoby strašně moc toho, než se to dá dohromady. A to mě strašně bavilo. A myslím si, že jednou buď si něco jako budu chtít tady tomhletom žánru udělat.
a tak nejako sa k tomu už približuješ, že rozmýšľaš nad tým, čo vôbec, alebo to máš úplne niekde teraz, že bokom a... Teďka prostě dokud mě tady tohle baví a jde to po svý líny, tak není potřeba jako nějak tak... Lebo niektorí ľudia to tak majú, že majú taký dream projekt, že OK, chcel by som raz spraviť dokument o nevím, prostě jednorožcoch a prostě... Jo, jasný, no. Tak tenkrát, já nevím, před pár rokama to bylo, že jo, dream projekty bylo dělat prostě s československýma umělcema. Teďka je to spíš... těžký se zdokonalovat prostě v tom, co dělám a potom vědět, že to někdo velký ocení a zejde z toho něco pekného. U nás je trošku také triky to, že zdokonalovať sa dá len tým, že reálne niečo robíme. Že síce pozrieš si YouTube video, prečítaš si nejaký článok, to je síce fajn, ale musíš to ísť reálne spraviť. Musíš to udělat, abys věděl. Tak, či to máš tak napríklad, že berieš aj nejaké zákazky, ktoré napríklad nie sú tak dobre platené, ale vieš, že sa tam niečo naučíš? 100%. To si myslím, že není to ani nikdy jakoby 100% o penězích, ale je o tom, že si vyzkoušíš zase něco jiného trošku. Řekněme, jeden klient mi dal tender o prostě 8 věcech, co mám jako udělat, ale vím, že bych si to jakoby nacenil trošičku jinak, ale vezmu to, protože mě to zajímalo, co se to jako na tom stane a je to další jakoby věc, kterou si můžu jako odškrtnout, že jo, vlastně tady tohle jsem dělal, to mě bavilo, nebavilo. Jo, je to zase co jiného. A keď si sa napríklad, že niečo také nové učil, tak stal sa ti aj nejaký fuck up, že si myslel, že to bude easy, že videl som videjko, ako sa to robí, tak a potom reálne si išiel do toho, že hop, že... Hodněkrát, když si sepíšu třeba shotlist, třeba na video teďka momentálně, tak si říkám, tak tady mám 6 věcí, co v tom videu chci, aby se objevily. A třeba teďka se vystalo na videu, chtěl jsem si udělat transition skrz zeď a vlastně jsem si udělal 2 takey na opačnou stranu, takže i když jsem to obrátil, tak to prostě jako dobře nepasovalo a už jsem to prostě musel udělat trošičku jinak a navazovat to jinak, protože mě to vůbec nebavilo. A myslím si, že ale takovýhle věci potom si řekneš a na příště to udělám ale líp, víš co, prostě jakoby, že tě to motivuje. Riešiš viac technické veci v rámci fotky, to znamená, aby si mal všetky nastavenia tak, ako chceš, ako by mali byť podľa knižky, alebo to prostě riešiš emočně a to, čo sa ti páči? Záleží na jakém jobu, že? Třeba na těch eventech a koncertech to upřímně už jakoby vím, kam můžu sáhnout, co se týče třeba ISA, protože tam jakmile ti se šumí ta fotka, tak jasný, můžeš si to jako máš erase, prostě noise reduction, ale za mě, když to prostě střelíš od základu, tak je to mnohem cennější, než se s tím prostě potom jebat v tom postpro. A co se týče toho, tak jsem si začal i na koncertech prostě hrát ještě víc s tím jako nastavením, aby potom z té fotky vytáhl úplně co jiného. A to je za mě jako super, prostě furt něco zkoušet, protože každý nastavení, i ten šum má něco svýho prostě. Na jiný zakázce si to chci prostě třeba prošumět víc, nechci to mít tak hladký, prostě nehodí se to do toho stylu, tak si to zhodnotím, hodím si to víc a je to lepší. A koľko takých záberov nacvakáš za večer? Tyjo, na tom koncertě třeba? No, dajme tomu. No, do kolem 2000 fotek a je to střílíš prostě, to jede. To úplně v podstatě natočíš video. Technicky za to jo, no. Kdybych to spojil do frameu, tak tam nějakých úseků mám, no. Je to dobrý, no. Ale vyberu třeba, nevím, top prostě 50 fotek, to předám celý klientovi a já si vydám třeba 6-7, že jo. Jakoby polovina z toho, co jakoby udělám, prostě se nikde neobjeví, což jakoby... To je logický. A robíš tu takú selekciu, že keď máš strašne veľa fotiek a reálne potom, keď ideš ten frame po frame až, tak sú tam rozdiely tak minimálne, že to bežný človek ani nevidí, ale mne sa občas stane, že sa zaseknem na tom a len so šipkami prepínam, že a pritom ten človek sa len pohol, že odtiaľ to, tu.
tu, vieš. A je to ono, ale co já dělám je třeba, že už vím, který fotky si chci třeba jakoby minimálně sekce v tom koncertu, co se stalo, tak vím, co si chci upravit, tak si normálně najdu ten frame ve foťáku, hodím si info, vyfotím si to na mobil, ať vím, protože jak říkám, prostě jakoby ty to potřebuješ mít upravený nejrychleji. Takže tady tohle selektování ti zabere strašně moc času, takže ty přijdeš domů, chci si najít ten snímek, tak si najdu prostě z mobilu tady tuhle sekci, jo, z toho si vyberu 3 a už je to zase o něco rychlejší, jo. Prostě si to snažíš celý všechno usnadnit. Koľko kariet máš? 7? 8 karet, no. A máš tiež tú takú tendenciu, že nemážeš veci z kariet a potom máš všetko plné? Jo, vždycky mám plný prostě všech 8 a hledám, který jsou prázdný, aspoň na ten jeden shooting, protože se mi nechce mazat něco. I když to mám zálohovaný, já mám asi ještě třeba prostě 4-5 disků SDček o 2 tera a vím, že to mám prostě všechno zaplněný a je mi to blbý prostě mazat, ale někdy, když si řeknu třeba jo, tohle jsem fotil před 4 měsícima, tak to teda smažu, jo, jakože vůbec zbytečně. Poďme možno poradiť teraz trošku mladým tvorcom, ako možno prebieha teda to fotenie, keď ty ideš na shooting. Povedzme, dajme tomu taký koncert, to podľa mňa veľa ľudí bude lákať reálne, že dostať sa ku tým známym ľuďom, to je akože niečo, čo by chcel asi každý, že reálne možno veci v štúdiu sú lepšie platené, ale každý by chcel byť niekde kde se něco děje. Myslím si, že třeba před 5-6 rokama, když jsem si nafotil první koncert, tak to bylo úplně jinak jakoby ceněný, že teďka se na tu stage za mě jakoby dostane mnohdy jakoby každý fotograf, pokud to nemá jako třeba ten interpret psaný v tom rideru, ale předtím to bylo takový, že tyjo, já jsem se dostal na tu stage, prostě pamatuju si, to byl koncert tenkrát Milion plus v Brně 2019, to bylo na výstavišti a měli tam nějaký malej festiák a tam jsem se dostal na chvilku na stage a úplně jsem jakoby viděl poprvé zezadu jako fakt velké množství lidí a říkal jsem si, tyjo, já tam vlastně jakoby fotím, to je strašně dobrý pocit a tenkrát to bylo strašně rychlý. Já jsem se i celkem jako styděl a bál se, že mi někdo něco řekne, tak jsem prostě jenom nafotil a šel pryč. Takže teďka je to za mě úplně něco jiného, ty koncerty, než předtím. A keby niekto chcel začať, tak čo mu odporúčaš ako prvý foťák? Lebo na video napríklad podľa mňa A7S3, môžeme sa hádať koľko chceme, A7S3 za mňa ideál. A 24-70 objektív, to je taký, že s tým podľa mňa natočíš všetko vždy. Asi jo, no, já jsem tomu strašně odolával tady tomhle objektivu, já jsem ho nikdy neměl, až do minulýho měsíce, jo, kdy jsem ho dostal za jeden job, takže vlastně jakoby ani jsem si ho nekoupil, ale ten objektiv je fakt jako, to je přesně ty ohniska, který ty potřebuješ pokryt, tak pokryješ, jo. A pokud máš 2.8, tak ti to jako na ty entry věci úplně v pohodě stačí. OK, čiže mali by si kúpiť čo? Sony A7 IV, koľko stojí teraz A7 IV? 60 třeba, okay. Podle mě. Pokud máš nějakou slevu, dostaneš se 100 pro zamíň. A tak, ale myslím si, že i ta trojka udělá za skvělou zábavu. Jako furt je to stroj, který je za mě výdanej dost často. A možno ešte čo pomôže ľuďom, preferoval by si viac telo alebo drahší objektiv? Objektiv, 100 pro objektiv. To je dělá to strašně moc. Já když jsem poprvé vyměnil seťák za něco lepšího, to bylo tenkrát STM-ková 50 od Canonu, tak to bylo úplně, že 101, že jo. To byla ještě 1.8, která dělala aberaci při každý jako možnosti. Boukech jsem byl rád, že se to všechno rozmazalo, ale objektiv 100 pro, no. Dobre, objektív už ľudia majú a teraz príde niekto na set, dajme to možno na ten koncert, tak mu iba porad, že jednu vec, ktorú určite robiť a jednu, ktorú určite nerobiť. Neplést se pod nohy, neplést se celkově, to je jako nepušovat se k tomu interpretovi, nestojí to za to za prvý a za druhý, to ani jakoby není nic, za co ti dá někdo props, prostě je to absolutně zbytečný, když ten interpret bude chtít, tak on si prostě řekne cokoliv, že jo. Jakoby fotil jsem snad s každým, co se týče jako tady scény.
minimálně jsem fotil jakoby koncert a vím prostě jakoby všechny ty reakce, jak se ten člověk tváří podle toho, kde ty seš na té stage nebo pod stage, jak moc tě bude chtít v tu chvíli, on ti to dá prostě znát, takže neplést se a čekat na moment. A tím jsem vlastně zodpověděl i tu druhou otázku, co dělat, to je čekat na správný moment. No, takže. Dobre, máme nafotené veci a prídeme domov, spraviť si preselekciu, zeditovať. Pri editovaní tak je strašne dôležitý ten tvoj podpis a to, ako od teba vyzerajú tie fotky, ale čo je možno za teba také, čo by každá fotka mala mať, že je to správna exposure, je to správny white balance, alebo čo by akože toto musí byť a cez to vlak nejde. Asi ten vyvážený šum. No. Prostě šum můžeš přidat, ale odenda to je jeho mnohem horší, takže správne exponovaná fotka. No. Máme už povedzme zeditovanú fotku, teraz ju pošleš klientovi a koľko dáváš revízií klientom, koľkokrát ti môžu vrátiť vec? Jednou jakoby základ, když tam je něco, čeho jsem si třeba ani nemohl všimnout nebo nevšiml a potom je to prostě, já to asi takhle neberu, prostě dokud je ten klient spokojený, tak ať mi to prostě vrátí a snažím se spíš eliminovat, kolikrát mi to může vrátit, protože že čím více zdokonalíš, tím mínkrát ti to potom ten člověk dokáže vrátit, protože nemá co vypíchnout, takže takhle bych to spíš bral, že já sám sebe se snažím eliminovat. Dobre, job done, zarobené peniaze. Kdyby. A teraz, že čo je možno celkom triky, ako udržiavať kontakt ďalej s tými ľuďmi? Pripomínaš sa im raz za čas, alebo ako toto? Je to takový jakoby spíš, aby viděli výsledek na té práci, co se týče třeba, řekněme, nějaký commercial věc, co jsem udělal, to prostě tak, jestli to splnilo jejich očekávání a nenápadný follow-up, prostě jakoby netlačený, ten člověk může i rozhodnout, že chce udělat jinou kampaň, která bude vypadat jinak a jde s jiným člověkem, tak se z toho prostě neposerat. No a čekat na správný moment, kdy tvůj podpis zase bude potřeba. A úplne na začiatku si spomínal, že si sa ozýval tým ľuďom. Je toto cesta, že úplne na začiatku, keď niekto teraz sa rozhodne, že chcem začať tvoriť niečo, či už fotku alebo video, tak proste spamovať ľudí a bez hanby proste jedno vystrelí a čo nevystrelí, tak nikto ťa, podľa mňa vás akože nikto za to nezabije, keď niekomu napíšete. Jako ne, ale myslím si, že musíš mít i jako něco, co ukázat, že jako já jsem to nestřílel, když jsem neměl nic nafocenýho. To bylo jako mít aspoň něco, od čeho se můžeš odrazit a ten člověk to může vidět, že jo. Jakože je vtipný, že já jsem webový portfolio neměl do dávna, jako do minulého roku a to fotím už 8 let, že jo. Takže je to OK, no, takže si ze mě příklad neberte, díky. A pomohlo ti to webové portfolio, že mňa by to už teraz napríklad nenapadlo si robiť web? Jo, teďka jako mě to napadlo hlavně z toho důvodu, že já měl XXX prací, které nebyly viděný a které by třeba právě mohly přinést potenciálního klienta a bylo škoda to prostě nesemknout, nedat to do jednoho formátu, i když jednoduchýho a ukázat prostě, když se mě někdo zeptá, máš portfolio, tak jsem nechtěl furt vyzdvihávat můj Instagram, protože je to sociální síť a není to prostě za mě formální věc, tak posílat velikému klientovi prostě už web a říct si, pokud se chceš podívat na eventy nebo na hudbu nebo spíš na jednotlivce, tady to máš rozdělený. A v rámci editu, predpokladám, že používaš Lightroom? Jo, Lightroom, Photoshop. No. A čo bol taký game changer z toho, myslím, softwarového hľadiska, že si sa naučil a zrazu, že wow, a od teraz idem bomby? Spíš velký průkopnický bod byl si to před těma rokama koupit. No. Jako, to je asi nejdůležitější věc. Koupit si ty programy. Tenkrát mě to nenapadlo, že jsem si to stáhl na kompl. Rok jsem na tom jako dělal, ale potom vlastně jsi uchuzený i o ty nové funkce, řekněme. A na video používáš teraz čo? Premiéra. Premiéra a After Effects. Nad DaVinci si nerozmýšlel? Já jsem dělal jako ve všech. Já jsem dělal v Sony Vegas, Camtasia, Final Cut. Vyzkoušel jsem si fakt všechno na pár projektů, ale prostě zatím mi ta premiéra, řekněme, sedí asi kvůli tomu, že to je Adobíčko a to teď používám jako ve všech věcech. Toto akože rozoberám s každým hosťom, že ja tiež striham roky v Premiér, takže je strašne ťažké za mňa prejsť do DaVinci
Ale proste teraz s tou 20-kou, že ja viem, že to je neporaziteľný software. Proste ten, kto robí v DaVinci, teraz v tej 20-ke je král, ale tak na to neviem prejsť, že... Já ani nechci platit potom jakoby dvě companies, že jakoby, kdyby se semkli dohromady, řekněme, což se jako prostě nestane, ale já vím, že DaVinci funguje na tom, že si to koupíš jednou a nemusíš, ale prostě dávat za to zase další peníze, když si platím prostě extrémně drahý jakoby plán měsíční o to Adobíčka. Zbytečná věc momentálně. Okrem webu pôsobíš hlavne na Instagrame, to je podľa mňa také tvoje main portfólio pre bežných ľudí, nie pre filmy. Pre firmy, ty kokos, čo nám spravil? Pre filmy. Ako ty vnímaš sociálne siete a celé to, čo sa deje na sociálnych sieťach, že berieš to fakt len, že je to tvoje portfólio, alebo si extrémny konzument TikToku a všetkého, čo sa deje na sociálnych sieťach? To přiznám se, že jsem konzument kvůli tomu, že se snažím čerpat hodně inspirace. Takže konzumuju kvůli inspirace, ale asi je to jenom tupá výmluva téhle doby prostě, protože to za mě jako konzumuje skoro každý, ale snažím se to prostě co nejvíc ututlávat tím, že chodíš do posilky, máš jiný koníčky, tak ti na to zbyde co nejméně čas a tím, že v tom jakoby makám, tak tímhle se to akorát tak násobí. No, takže. A mezi sériami zoberieš telefon do ruky, alebo ne? Jo. Ale abych přepnul audio, jo, klid. To je podle mě, že... Ne, jako nejsem člověk, který prostě sedí na lavičce a takhle scrolluje 10 minut a čeká na přestávku. Mě vyloženě třeba posilka fakt jako baví. Nedokážu si představit, že bych jako tam trávil čas na TikToku. No. To je moje... A robenie kontentu vo fitku si za, alebo pro? Jo, ale neomezuj tím ostatní lidi. No. Jako to je takový to, že to je jako zažil jsem si třeba, si točím pro sebe, prostě abych viděl progres, tak vidím, jak lidi vždycky jako uhejbají nebo tak, ale ono je to jako jedno, jakože mě tím jako neškodíš a nejsem tady, já nevím, 100 milionový influencer na gym, takže... Ja som si všimol, že vo veľa fitkách teraz začali robiť, že zakazujú. Policies, jo, jako takhle pravidla. Jo, to mi přijde až zase tak moc jako radikální, jako pokud tam nemáš kameru, prostě setup, jako máš tady, tak mně to přijde takový jako sprostý zakázat si natočit workout, ale chápu, že pro někoho to může být jako těžší. No. On podľa mňa skôr by to malo byť o tom vzájomnom rešpekte, že keď si idiot, tak si idiot s čistým telefonom alebo bez něho. A prostě, že keď príde jako recepčná... Pokud si tam natáčíš jiný lidi, tak jsi prostě jouda, že jo? Ale prostě pokud to chceš jenom čistě pro sebe a máš to kroplí a prostě si to chceš jenom na to podívat potom. Já se natáčím třeba kvůli tomu, abych se podíval na formu, jestli se nekurvím nebo něco takového, že jo? Takže... Dobre, tak steroidy. Steroidy? Jasně velký, ne. No, myslím si, že mamka mi to zakázala, takže nemůžu vidět. A bol si v tej situácii, že si napríklad dojesol domov proteín a mama si myslela, že to je něco, že... Když jsem začal cvičit ještě ve Znojmě, back in the days prostě, tak to bylo jako, že jsem si koupil první kreatin, monohydrát a mamka, ale to nemůžeš jíst každý den, protože prostě nevíš, jo. A já úplně, že a mami, to je v pohodě, to je jenom na vodu a na výkon. A potom jsem si koupil svůj první jako pre-workout a ještě to bylo jako slabý Thor nějaký, prostě jakože, jo, a mamka úplně, ale to ti může ublížit na tlak a tak, takže jakoby, jo, tady tyhle věci. A jaký jdeš split teraz? Já jedu vrchní spodní, no, prostě. Okay. Jo, jakože měl jsem to předtím tvořený na partie, že jo, prsa, tricák, záda, bicák a potom se to switchnul, že prsa, bicák, záda, tricák, protože když jsem měl, já jedu hodně velký pushdowns na tricák a věřím si v tom, že ta síla tam je, ale druhý den, jak jdu záda, tak mě prostě na zhybech strašně bolí jakoby tricák, k tomu loket, takže jsem to obrátil a ty výkony se zase jako ustálily. Takže. A zhyby jdeš úplně v pohodě? Jo, okay. Dám jich 16 bez přestávky. A třeba v mém fitku nepovoluju magnésko, takže to klouže jak svině. No to fakt, tu kde chodíš cvičit? To ani se neptej. A oni tam nepovolují prostě používat magnésko, takže já se chytnu za tu hrazdu a zkouším to a mě to prostě to slipne. Takže ty, abys měl správný jakoby úchop na ten zhyb a zvládl tu váhu a nemusel se prostě lokovat in, out, tak
bez magnéska není šance to sklouzneš, ještě před tebou tam bylo 600 lidí, že jo, tak jako... Ja mám ešte najradšej takú policy, že nehádzať s činkami a s kotúčmi a so všetkým. Jak to chceš udělat, když vydáš na mrtvolu 2 kila, že jo? No, jakože mně bylo řečený jednu dobu, já jsem jel na tricák, na pushdowns 55, že jsem měl full stack plus ještě přidaných 5 a já nevím, po 12. repu jsem to prostě už pustil dolů, protože jsem si nechtěl utrhnout. To jako sleduješ třeba Eddieho Halla, týpek si i na shoulder pressu utrhne prostě tricák, že jo, tak to nechceš riskovat. A najednou mi bylo řečený, hele, pokud na tu váhu nemáš, tak s ní nedělej. Já říkám, teď jsem to dal 12krát, to na tu váhu nemám. OK, no dík. Dík za nic, prej. A sú tu v Prahe ešte také, že nejaké old school gymy, alebo všetko určitě už, jo, ne? určitě jo. Lebo tam taký problém určite nebude, že keď prídeš do také poriadnej činkárne, tak tam vieš, přijdeš prostě a tam pokud právě nejebneš kotoučem, tak jsi zadebila, podle mě. to si je predstaviť, že proste. Jo. No ale tam, kam chodím prostě, tak dám i nějaký solidní lift. Já nevím, dal jsem 140 na bench, tak jsem si prostě zařval, protože to bylo pro mě prostě skvělý achievement. A někdo z recepce prostě jakože hej, tady se neřve, víš. A je to takový nepříjemný, jakože neříkám, kdybych prostě tam s těmi činkama mlátil a poškozoval to tam, ale dáš super lift, který už jako upřímně za mě celkem adekvátní a nemůžeš si ani celebratenout. Alebo že keby si kričal pri každom jednom opačku, tak chápem takých ľudí. Máme tam ženskou, která tam vyloženě vzdychá a to mně přijde spíš absurdní vůči tomu mýmu zařování, tak si říkal, nice, tak tam idem pozrieť. Ale spomínal si, že aj boxuješ? Jo. Teďka už ne, že jo? A měl jsem aj zranění, měl jsem skříplou plotínku, takže to jsem musel omezit. Ale co se týče boxu, tak jsem chodil, hodně často. To mě bavilo. Teďka s Danem Veselým budeme chodit, až se uzdravím. Jo, takže tak. Plánoval jsi nějaký zápas? Plánoval jsem zápas právě, chtěl jsem si zkusit amatéry. Prostě za mě, když trénuješ už více jak 2 roky, tak si chceš něco zkusit. A právě jako pár měsíců před tou přípravou, tak se mi skřípla plotínka, protože jsem jak debil přejebal prostě silový trénink a pás na závaží mi stáhle jakoby záda a potom jsem do toho šel dělat klenče na břicho, tak jsem se odebal, takže půl roku jsem čekal, až se mi to spraví. A Instagram versus TikTok versus YouTube v rámci čo konzumuješ najviac a možno, tak ale u teba si poznám odpoveď, že pre teba je asi v rámci jobu Instagram asi najsilnejšia sieť. Alebo... Asi jo, jakoby na TikToku to neberu jako, že bych si tam prezentoval, to jako mně přijde, že tady tohle už jako vymizelo, nebo respektive ten, kdo se tam drží OK, ale pro mě byl Instagram vždycky stopro jako síť, která držá buď trendy nebo něco takového a spomínal si, že si točil nejaké vlogisky, to existuje niečo na YouTube, alebo si, že vôbec nikdy nič nevydal? Existuje něco na YouTube, když mi bylo třeba nevím, 16-15, ale nejsou to vlogy, jsou to herní série, kdy jsem si to jako zkoušel a bylo to takový jako ten výkřik do tmy, kdy jsem sledoval jako svoje oblíbený YouTubery, Gogo, Ment a takový lidi a vlastně potom jsem přišel na to, že hele, já v 15 takový prostě nebudu, ten vlak už odjel prostě, takže pojďme se zaměřit na to, co mi může jít. Ale hovoril si, že točíš teda nějaké věci a... Točím, mám hodně, jakoby od minulého roku nevyšlo třeba 10 videí, které mám natočený a to je prostě čistě, že jsem si říkal, tyjo, jsem to já, že jo, ale řekl jsem si třeba tím maratonem, co jsem si teď vydal jako krátký blbý Riosko. A řekl jsem si, tyjo, musím to vydat, protože i na tom videu jsem si dal chvilku práce a je škoda, aby se to prostě jako nevidělo. Takže třeba to vyjde častěji, třeba budou vycházet. A možno hľadáme nějakého editora. Ne, všechno sám. Okay. Jak říká Hector, všechno sám. A nemáš potom s tým problém, že nevieš... Lebo takto ja mám problém s tým, že keď si to editujem sám, tak ako keby, že neviem si povedať, kedy je už dosť. Že proste, a už to proste, toto je finál verzie. Jo. Vždycky piluju věci, to je prostě to, co ten člověk jako nevidí, ten klient. Tak i ta milisekunda prostě při překrývání jednoho záběru nebo tak nad tím teďka jako hodně trpím, že jako za mě ještě nemám zkušenost s tím si říct, hele, tohle je finál a hotovo, už se s tím tak nejeb.
ale tím, že mě to prostě baví, tak vlastně akorát ztrácím svůj čas, takže dokud to stíhám odbavovat všechno a netrpí na tom kvalita, tak proč ne? Len pre klienta je to fajn v tom, že máš deadline a vieš, že proste už po tomto čase na to čas nebude. Kdybych neměl deadline, tak jsme váji, tak tvořím videa doteď. A to je presne tá vec, že keď to ideš robiť pre seba, že napríklad svoj vlog, tak potom presne preto sa to posúva, aspoň ja som v tej situácii, že potom to robím týždeň, 2, 3, mesiac, o mesiac si poviem, že ako to už nestojí za to vydávať, že to sa stalo už dávno. Jo, to se stalo s eSquarem. Já jsem měl dokonce i kamaráda, Karima, který se mnou prostě jel na ten eSquare, že hele, budeš mi točit backstage, já tam budu fotit jako fakt super lidi a je to skvělý vizuální event a vlastně mám, já nevím, přes 200 giga na kartě uložených v toho eSquareu, jak tam já fotím prostě a nevyšlo to. Jo, to je... Tak ty si vlastně zo Znojma prišiel, teraz žiješ v Prahe, hej? OK. A tým pádom nemal si už tendenciu ísť niekde ďalej, inde? Měl jsem i nabídky, jakoby, ale bylo to takový, že jsem si uvědomil, že pokud nejsem jako 100% tady, vím, že nemám ještě jako chodit z nevyvinutýho vstupínku, víš, že vlastně ještě tady mám dost práce za mě, ještě tady mám dost projektů, který bych si chtěl zkusit, takže za mě ještě škoda jít pryč. To je takový to, že se snažíš být o to celosvětové, mně to přijde strašně na sílu. Je to takový, že člověk by si měl stanovit, jakoby, co chce vůbec dělat. Jako pokud jsi v Česku a snažíš se být americký, běž do Ameriky, tak nebuď tady prostě. OK, ale pokud jsi český třeba někde jinde. Spomínal si, že si bol aj teraz na dovolenke, ale aj zároveň pracovať. Jo. A môžeš niečo povedať viac o tých joboch, že v zahraničí? O čo išlo? Byl jsem už víckrát, byl jsem asi tak 4krát. Vlastně každý rok jsem byl někde jinde. Začalo to Černou horou, vlastně jsem fotil na takovém poloostroví, kde to jako vypadalo prostě jako Summer Beach a bylo to v pohodě, bylo to sice teda v březnu, takže voda to jako nic moc nebyla, ale fotil jsem tam pro jednoho DJ, dělal jsem mu materiály a z toho to vlastně jakoby vzniklo. A potom byla třeba Itálie, tam jsem fotil začínající značku českou a teďka jsem byl vlastně v Arabských Emirátech, tak tam jsem vizualizoval další knížku pro jednoho influencera, takže... Čiže do budúcna chystáš teda asi viac videí. Aké sú tam plány? Chystáš možno nejakú, aj povedzme, že mini agentúru, vo videu už potrebuješ mať väčší tím, že máš už nejak také kontakty, že na osvetľovačov a na každého? Chci se jakoby, řekněme, přímo jako tomu slovu agentura vyhnout. Já se snažím v tom prostředí jakoby tvořit furt takový ten zdravý kompetitismus, že prostě jakoby, když mám job, který jakoby nestíhám a mám kamaráda, který vím, že to prostě udělá tak stejně dobře, tak mu to prostě předám bez nějakýhokoliv jako fíčka, co si třeba jako agentura může dát, což mi přijde takový sprostý, nebo respektive já to chápu, jo, ale přijde mi to, že pokud jsme kamarádi a jsme v tomhle věku, tak si to prostě dávat zdravě a nemuset tady řešit, hele, já chci z toho 50%, jo, to je střela, no, co si budem. Ale chtěl bych spíš prostě vyvinout lidi, řekněme, kolem sebe, tak aby prostě, když se mnou dělají nebo dělají na tom projektu, tak ať je tam prostě fajn atmosféra, ať je to nalajnovaný, ať si s toho udělá cokoliv. Ale zatím to jakoby, zatím to je jednočlenný tým, no. Zatím jakoby edituju, fotím, točím všechno, učím se z toho, takže právě nemůžu ještě říct, že bych jako potřeboval, nevím, 10 lidí k sobě, protože se furt snažím učit jakoby sám sebou co nejvíc, co dokážu, ať už v tom videu teďka momentálně, nebo v těch fotkách a uvidíme co. A chceš sa venovať aj kreatíve? To znamená, že nejak prichádzať pre tých klientov s nápadmi, že teraz si mi spomenul, že si točil Yves Saint Laurent napríklad. Jo. Tak neviem, že napríklad tam aký bol proces, že či už si dostal hotové zadanie? Ne, bylo tam akorát prostě v tom briefu je většinou vždycky takový toho zobraz produkt do 3 sekund, vyhotov člověka tak, aby vypadal dobře. Tady tahle kampaň je prostě v modrým, takže takhle to bylo jako stylizovaný, ale všechny ty podklady vlastně jakoby musím natočit a nějak namyslet já. A to je takový, že třeba jakoby, řekněme, slovo režisér nebo něco takového, jakoby rozhodně bych chtěl zkusit předávat ty nápady dál, že jakoby, že věřím, že už můžou být i třeba jakoby lidi,
který to dokážou natočit nebo nafotit líp, ale třeba mám ten jako dobrý nápad v hlavě, tak ho aspoň odprezentovat dál. No. A máš nějaké sny mimo fotenia a videa? No to je asi ono. Chtěl bych minimálně na pomoc třeba režírovat nějaký jako kreativní film, co se týče toho. Mně přijde, že na tom je sice hodně práce, ale když ten jako projekt vyjde, tak víš, že zatím dělalo strašně moc lidí, podělalo se na tom prostě strašně moc lidí a stojí to prostě za pár hlavníma lidma, který to prostě mají na starost a tak to prostě vyjde. Ale Česko mi príde ako dobrá krajina, kde to môže vzniknúť, lebo tu je tá kinematografia, tu má dosť veľkú históriu. Česi sú podľa mňa oveľa viac vpredu v týchto veciach, ako u nás na Slovensku. Že... Asi jo. Jakoby, nevím, jak to definovat podle čeho, ale spíš neznám moc jako extrémně velkých slovenských filmů, abych řekl pravdu. Čiže toto je podľa mňa že super, že taký cieľ a že podľa mňa že máš dobrú príležitosť, že si tu v Čechách, vieš, že to je dosť realistický cieľ. Jako mě třeba baví strašně moc, co vzniklo, jako třeba řekněme, dobrý příklad je za mě Jiří Mádl. Byl to mladý herec, který já jsem jako ještě menší sledoval prostě. A vznikl z něho teďka prostě režisér na jedny z těch za mě dobrých, skvělých filmů. Takže za mě tady tohle je třeba příklad, z kterého to jako beru, že vlastně já jako fotograf, řekněme, nabíhající do videa, tak bych potom mohl vidět ten snímek taky tak, jak by to ty lidi mohli stvárnit. Řekněme režisér. A tvoj oblíbený režisér? Quentin Tarantino, to je asi taková klasička, protože on má strašně zjevný jako koncepty, prostě přetvářet historii v nějakém tom jako balíčku. Teď je chvilka napětí, až řeknu nejvíc obvious prostě režiséra na světě a to je za mě Christopher Nolan. Okay. Jo, jako za mě to, co on dokáže s malým budgetem, řekněme, z málo času, což je dobrá ukázka je Oppenheimer. Tam to jako oni to natočili za strašně krátkou dobu, jo. Prostě jako neskutečně moc a udělali jeden z jako nejhezčích filmů. Jo. Som extrémne pofailil. Keď vyšiel ten film, som bol práve v Prahe a išiel som do IMAXu, ale boli už posledné lístky a úplne, že vpredu, možno prvá, druhá rada. To ti stáhne. Čiže to seš úplne takhle. Že tak akože ten film, a ešte ak to bolo natočené, že tam bolo dosť veľa akože close-upov na tváre a všetko, tak ja som proste sedel a som napríklad, že videl iba, že zub typka alebo niečo také, lebo proste som vôbec to nevedel navnímať ten film, takže potom som si ho musel ešte raz pozrieť. Jo. Já jsem byl taky, ale nebyl jsem na IMAXu a říkám si, když jsem právě viděl ty panely na ten IMAX, jak je to roztáhlý prostě, tak si říkám, tyjo, musí být úplně co jinýho. On prostě natáčí, ne každý to právě dělá, třeba myslím si, že film Sinners byl teďka natočený právě na IMAX, ale byl roztažený jako jinak, tak aby se jakoby vešel víc na to plátno. A to jsou prostě věci, které mě baví, no, tady tyhle detaily. Je možno niečo, čo o tebe ľudia nevedia, že robíš a pritom to robíš? Nejakú takú tajnú vec, ktorú by si mohol prezradiť? Tajnú vec, jo. Tak sú veci obvious, že cvičíš, že fotíš, počúvaš predpokladám hudbu, rap, keďže fotíš raperov, ale niečo, čo by sme nikdy o tebe nepovedali, že ja neviem, staviaš Lego kytičky, alebo... To jsi neměl říkat, to je ono, ale co asi, tyjo, tak rád střílím. A nejenom z foťáku. Hodně mě baví střelba zbraní. No. Nice. Tu môj brat tiež veľmi rád chodí strieľať a teraz boli tu niekde hodinu od Prahy, že tam je nejaká strieľba. Ja sa do toho nevyznám, takže nechcem kecať, ale že jeho kamoška tam bola na takej strelbe, že si vieš rentnúť vrtuľník a že z vrtuľníku reálne strieľaš. To bych se měl dozvědět, kde to je. Dobre, som rád, že si našiel čas. Určite dole v popise nájdete všetky sociálne siete, kde môžete Purple Cikády sledovať. Povedal som to dobré alebo zlá? Teď už to bylo lepší, no. Ale furt je to jedno. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu Backstage Talk. Nezabudnite nás podporiť lajkom, komentom, subscribeom a vypočuť si nás aj na Spotify alebo Apple Music. Čaute. Čaute.